Ahoj, tady Korejmách. Dnes mám pro vás prezentaci na téma zaklínací formule abrakadabra. A podíváme se na její překlady, symboliku a použití. Někde se můžeme setkat také s abrakadabra z C, především v anglických zdrojích. A tato formule má mnoho možných výkladů. Jeden z nich je například I create as I speak, a což v podstatě znamená tvořím svým slovem. Původního významu a výkladu se už asi nedopátráme, ale třeba Milan Nakonečný uvádí několik dalších významů, například žehnám tomuto činu, a což je překlad od Bazilida. A tento překlad pochází z 2. století našeho letopočtu, takže AD, after dominium. Další možností může být oživuje mrtvého, a což pochází z aramejštiny. Takže toto jsou dva překlady, které jsem našla v lexikonu magie právě od Milana Nakonečného. Dále se můžeme setkat se spojením abrakadabra z abrasax, a respektive abraxas, a záleží na tom, jak to napíšete. Abrasax je pravděpodobně původní možností. Jednoduše došlo k prohození těch dvou písmen, jelikož jsou si podobná v řečtině. Slovo vychází z řečtiny a nebo z perštiny. A označuje určitého boha, který je nějakým způsobem zjevený, kterého můžeme nějakým způsobem dosáhnout jako lidé, který prezentuje boha v našem lidském světě. Takže stojí vlastně mezi člověkem a bohem. A můžeme k němu dohledat další významy. Někteří autoři ho považují za egyptské božstvo, jiní autoři ho považují za démona. A najdeme jeho symbol na spoustě různých ochranných amuletů, rytý do různých polodrahukamů například. A také toto slovo abrasax je nějakým způsobem numerologicky důležité a významné pro gnostiky a figurují zde čísla 4, 7 a nějakým způsobem by měly v součtu dávat číslo 365. Další možností je vykládat abrakadabra z keltské mytologie, o což se pokusil Holger Kallweit, který jej přepisuje jako abrek ad habra. A abrek může být spojované také s abret, nicméně abrek ad habra znamená nes svůj paprsek ke smrti. Pokud tedy vyměníme Q za D, získáme tedy abret a abret můžeme najít třeba ve spirále abredu, což je takzvaný kruh stvoření, a kde abret představuje život a vědění, nějaký koloběh života a druhou část nebo druhý level oné spirály. Takže je to další mystický systém, který je s abrakadabra spojený. Můžeme se však setkat s aplikací abrakadabra i na moderní fantazii, kdy některé čarodějnice vnímají abrakadabra jako alternativu, respektive protipol pro Avada Kedavra z Harryho Pottera, což, jak možná víte, jak pravděpodobně víte, je smrtelná kletba, neodpustitelná kletba v Harrym Potterovi. Jak tedy abrakadabra použijeme? Můžeme ji nakreslit do trojuhelníku, což je asi nejčastější použití, a můžeme ji nakreslit trojuhelníkem špicí dolů, kde ji bude představovat ochranu a léčení, a nebo do trojuhelníku špicí vzhůru, kde bude představovat štěstí. Můžeme takto vytvořit amulety. A špicí dolů se trojuhelník objevuje více často ve zdrojích, je to obvyklejší způsob zápisu. A zde vidíme možnost, kdy máme 6 linií, což vychází z pojetí Samoniova. A každé písmeno zde v tom jeho pojetí má samozřejmě nějaký svůj význam a svoje pořadí. A může to být význam typu jednota, plodnost, vylití ve smyslu vylití sefirot v kabalistickém stromu, a směrem dolů má právě ten trojuhelník schopnost ovlivnit hmotu. 11 písmen abrakadabra je tak spojené se zasvěcencem, s posledním stupněm k Pythagorově desítce.
Další pojetí je od Lévyho, který ovšem vytvořil ten trojúhelník trošku delší a vytvořil 11 linií ubíráním jednoho písmena z jedné ze konečné strany. A tím nám vzniká opět zpětně abrakadabra po straně, zatímco po první straně máme vždy Ačka. A spojení Lévyho s numerologií také přichází. Máme zde 66 písmen, které 6 plus 6 je 12, což je 3x 4, což je kruh ve čtverci, což tedy znamená ducha v hmotě. Zároveň podle Lévyho by abrakadabra mělo znamenat klíč k pentagramu, a to následovně. A v abrakadabra máme 5x obsažené A, a toto A tedy může představovat 5 cípů pentagramu. Abrakadabra můžeme použít tedy buď to jako amulet nebo jako zaříkání. Jakožto amulet je skvělý pro léčení třeba horeček, pro ochranu, pro požehnání a pro štěstí. A v zaříkávání můžeme použít právě pro oživování, pro různou magii, pro magii třeba žehnací a samozřejmě i magii ochranou. Takže má spoustu využití. A doufám tedy, že i vám bude nápomocné ve vaší praxi, ať už využité jakkoliv a ať už v jakémkoliv překladu. Pokud se vám video líbilo, tak neváhejte dát like a odebírat můj kanál. A při odběru nezapomeňte kliknout na malý zvoneček vedle hlavního tlačítka, abyste ode mě měli všechny informace z první ruky. Taky mě můžete sledovat na Instagramu nebo se ke mně připojit na Facebooku. A pokud byste měli nějaký dotaz, tak mi neváhejte napsat na můj e-mail. A kdybyste se chtěli dozvědět něco více o mých kurzech, tak navštivte moje stránky. Moji tvorbu můžete také podpořit skrze PayPal nebo Ko-fi, na které najdete odkazy dole pod videem.